Ve Velké Bystřici slouží pasažérům první chytrá zastávka v Olomouckém kraji. Zkušebně ji tam nainstalovala zpráva železnic. Napájí ji solární panely. Cestující informuje o jízdních řádech, odjezdech a příjezdech vlaků tabule s černobílou technologií s minimální energetickou náročností. Nechybí LED osvětlení, kamerový systém pro případ útoku vandalů, akustické hlášení pro nevidomé i komunikační tlačítko. Pokud se novinka ve Velké Bystřici osvědčí, Mohl by se moderní přístřišek objevit v blízké době i na dalších místech v kraji. V celé republice je jich momentálně v pilotním provozu celkem 12.